Zdarec, tady Travič a dnes se koukneme na Kikimoru. Ženský, většinou domovní duch, nositelka nočních můr a chaosu v domě. Taková uklízečka, kterou fakt nechceš mít doma. Kikimora je slovanský domovní duch, většinou ženského vzhledu. Nejčastěji se dělí na dva tábory, Kikimora domácí a Kikimora bažiná. Ta bažiná moc s lidmi nepřichází do styku, tak si tu rozebereme hlavně tu domácí. Nejčastěji se vyobrazuje jako stará zhrbená, celkem zarostlá babka s kuřecíma nohama a zlověsně zářícíma očima. Oblečení má jednoduché, často potrhané. V domě se pak nachází většinou na půdě, pod podlahou nebo za pecí. Prostě tam, kde má klid na pozorování, ale zároveň nemůže být spozorovaná. Někdy je úplně neviditelná, jindy se ukáže, když chce vyděsit nebo dát varování. Takže pokud ji vidíme, tak to většinou znamená, že jsme ji něčím naštvali a teď se jde pomstít. Kikimora je ve slovanském folkloru považovaná za opak domovoje, někdy jako jeho polovička, ta značně nepříjemnější s obou. Dokáže rozlobit bordel v domě, rozbité nádobí nebo zanedbání ohně v krbu či peci. Stačí i špatné chování členů rodiny, jako hádky, křik nebo nadávky. V dnešní době by Kikimora měla asi hodně práce. Pokud nedodržuješ pravidla, tak to začne šepotem a podivnými zvuky, když všichni večer spí. Dalším levelem je zamotávání nití a tkaniček, mizení věcí, vytahování věcí ze skříně nebo přesouvání náhodných předmětů na náhodná místa. Rozházené oblečení nespůsobí takové halo doma, ale například schovaný nůž v peřinách asi dokáže trochu vystrašit. Najednou překvápko od Amber pro Johnnyho nezní tak hrozivě, spíše nechutně. Každopádně představ si, že usneš ve svém zasviněném domě po pořádný hádce a probudí tě podivný zvuk z tmavého rohu. Nic nevidíš, tak zas usneš. Po chvíli ale tě probudí šepot a najednou ti u postele začne funět tahle bába s kuřecíma nohama. No, pokud to není sousedka s protézou na trochu večerního, řekněme, povídání, tak máš problém. A bude hůř. Pozvat Kikimoru do domu si mohli, pokud v něm natáhla brka těhotná žena. A to je teprv chuťovka. Více na východ se v příbězích udává, že Kikimora si mohla vzít její obličej a začít řádit po domě. Když se to spojí s její další oblíbenou kratochvílí a to, že v noci si sedne člověku na hruď a začne ho dusit, tak to začíná být dosti nepříjemná představa. Tohle jí chování naštěstí šlo občas napravit. Začínalo se omluvou, jak jinak, dále úklidem celého domu, připravilo se něco na zub, většinou chleba, někdy s medem, někdy se solí, kaše nebo mléko a muselo být postaráno samozřejmě i o krb v domě. Kikimora ale nemusela být pouze zlá. Pokud si se choval podle pravidel, tak mohla pomáhat s tkaním i šitím, hlídat jak rodinu, tak zvířata a odvrácet případné problémy. Oproti tomu, co dokáže ale naštvaná, tak nic moc dle mého názoru. S největší pravděpodobností byla Kikimora tvor, kterým v dávných dobách si vysvětlovali spánkovou paralýzu. Temná postava v dálce, přidušení, nemoc se hýbat. Nezní to nějak příjemně. Naštěstí jsem spánkovou paralýzu nikdy nezažil. Co vy? Máte zkušenosti se spánkovou paralýzou? Nebo dokonce s Kikimorou? Dejte vědět do komentáře. A tohle byla Kikimora. Takže pokud chceš mít doma klid a nechceš být v noci přidušen ve spánku, tak ukliď, obstarej jídlo a teplo, jinak se určitě najde nějaká ženská postava, která ti značně znepříjemní život. Zdarec.